Posloucháte Přepište dějiny a jak slyšíte... Hučíme víc. Hučíme o dost víc. Minulý týden jsme si s Petrem Čornojem povídali o husitech na Žižkově, nahoře Vítkově, u památníku, u sochy Jana Žižky z Trocnova. A teď jsme sešli dolů na Husitskou ulici a budeme dneska pokračovat přímo v hlubinách Žižkova vyprávěním o tom, co před námi je nebo kam dojdeme, uvidíme. Tak, tady na Žižkově je opět Martin Groman. Tady v Husitské ulici na Žižkově Michal Stehlík. Stalo se totiž právě na Žižkově módou nesvědomitých stavebních podnikatelů stavět z vody a písku, víte? Pamatuju, jak se tu stavělo, pamatuju zde ten těsný prostor, jak to šlo k bezovce. Na Žižkově bývala silná dělnická základna, proto se Lenin ubytoval právě tady. Tady se říkalo, že jdeš... V hospodě došlo pivo, tak šli na radnici a dali starostovi komunistickému facku. Já mám Žižkov rád, protože v terénu je. Jsou tady ty kopce. Nebýt Karla Hartiga, prvního žižkovského starosty, nejmenovala by se tato městská část Žižkov. Možná by dostala název Rudolfov nebo Nová Praha. Postavíte třípatrový palácový činžák s velikými balkony a s kalichy. S jakými kalichy? S jakými kalichy? Přece husickými. Jsme přece Hergot jednou na Žižkově, ne? Žižkov! Otevřte bránu, děti! Chci s vámi mluvit! Hejtman Žižka! Otevřte bránu! Žižka! Hejtman Žižka! Tatík Žižka! Vítej, hejtman! Staré architektonicky bezcenné domy v Táborické ulici v Praze na Žižkově, které bránily rozšíření vozovky, musely ustoupit. Trhavina uvolnila přes 15 000 krychlových metrů zastavěného prostoru. 2015 rodin se přestěhovalo z nevyhovujících domů do nových bytů. Levné ohyzdné barabizny, do kterých se pořádný člověk bojí nastěhovat. Tak to ne! Samopal přimalovat. Každej blbec přece ví, že v 15. století samopaly neexistovaly. Tak jsme vždycky říkali, že bydlíme na rozhroní Žižková Vinohrad. My jsme se za ten Žižkov stříleli. To je pravda. Jak jsme vás informovali už v televizních novinách, konal se dnes při příležitosti 60. výročí založení komunistické strany Československa pietní akt v Národním památníku na vrchu Žižkově v Praze. Tady na Žižkově vznikly první stránky Švejka. Říkali Žižkovská republika. Všeho druhu vtipy se na Žižkov říká. Jene, potřebuji tvou pomoc. No a já znovu vítám Petra Čorneje. Dobrý večer. My jsme se octli na Husitské ulici před hodně teda omšelým domem. Je to dům, který vystavil stavitel Karel Hartig v roce 1869 a nazval ho Dům u Jana Husy z Husince. A bylo to u příležitosti domnělého 500. výročí narození Jana Husa. My dnes víme, že se Hus narodil v roce 1370, nikoliv 1369, ale českým národovcům se to datum 1369 hodilo, protože v roce 1869 rozpoutali tu druhou vlnu táborového hnutí spojenou i s oslavami Jana Husa. Takže proto dům pojmenovaný u Jana Husy z Husince a ozdobený nejstarší husovou sochou v Čechách, která pochází z toho inkriminovaného roku 1869, vznikla na podnět stavitele Hartiga a kdo je jejím autorem, se kunsthistorici dohadují. Někdo tvrdí, že Hartigův přítel František Josef Heidelberg, to je i můj názor, jiné mínění je, že autorem sochy je Leopold Fritsch ze známé pražské rodiny Fritschů. V každém případě je tento hus o 3 roky starší než Sochardova socha v Jičíně z roku 1872 a je o 4 roky starší než nejstarší Žižkova socha na vrchu svatého Gotharda u Hořic z roku 1873. A kdyby naši posluchači chtěli, tak
Vidím číslo popisné jenom vedle, to je 49 na Husické. To je 47. A to je 47, tak pokud budete chtít vidět nejstarší. A číslo popisné 190. Tak můžete na Husickou nahlédnout na velmi omšelý dům s velmi omšelou sochou, která je. Mě by zajímalo, jestli ti, kteří chodí do Vegan City nábytku nebo minimarketu, pod tím, jestli tuší, že lezou do Hartigova domu. To určitě netuší, ale současní majitelé, italská firma to asi tuší, protože si se o dům nestará, ale za to za jeho prohlídku vybírá vstupné. Tak to my platit nebudeme. Zase jiný marketing. A když jsi se zmínil tu 49. 160 to je, 160 že? Vlastně. Ano, to byl dům u Jana Žižky z Rocnova. Hus Žižka, takhle pěkně vedle A pak byl Jeroným. A pak Jeroným. Takže tyto tři domy stavil Hartig všechny. Tyto tři domy a patřili Hartigovi. Hartig měl několik domů na Žižkově, ještě dům tamhle na nároží, ten velký, u Božích bojovníků. A měl vlastně 4 nebo 6 adres. A když mu chodili policejní obsílky, tak byly nedoručitelné, protože tvrdil, že se zdržoval právě v jiném domě. Že je to dobrá taktika. Neradíme dnešním developerům. Pošťák naběhal za Hartigem. Naběhal a nic, jako vlastně. Soudu se nedostavil. Když se bavíme o ulicích a veřejných prostranstvích na Žižkově, ten fenomén pojmenovávání ulic a míst po husických bojovnících a dalších osobnostech spojených s husitstvím, znamenalo to pak třeba za republiky, následně za protektorátu, za komunismu, masivní přejmenovávání, rozšiřování, anebo to vlastně tím, že to bylo to husitství, tak to nevadilo? Tak já bych chtěl říci, že Žižkov je vlastně největším místem husitské paměti v celé České republice. Jo? Do roku 1882 85% žižkovských ulic mělo názvy, které se týkaly široce pojímaného husitství, jak jsme o něm mluvili před týdnem. A potom ta frekvence husických názvů klesá, nicméně až do roku 1913, kde výstavba pokročila zhruba ke křižovatce, dnešní křižovatce na Ohradě, pořád těch husických názvů bylo zhruba 42%. Mimo jiné ten lepší, reprezentativnější Žižkov směrem ke Královským Vinohradům, ten byl budován zase jako místo paměti na české hudebníky. Jsou to dnes ulice plné českých muzikantů a skladatelů s jedinou výjimkou, a to je Čajkovského ulice, která se původně jmenovala Tomkova po historikovi Václavu Vladimirovi Tomkovi, prvním moderním životopisci Jana Žižky, ale ten byl shledán po únoru jako reakční a konzervativní, a proto teda ta ulice byla přejmenovaná v duchu tehdejší sovětizace názvů pražských prostranství na Čajkovského. Mimo jiné ta vlna pojmenování husitských ulic a náměstí pokračovala i na přelomu 20. 30. let na Horním Žižkově, kde vznikly ulice Rečková a Vřesovcová a Kostková. Potom tedy po tom roce 1948 se zdály komunistům, že jsou názvy po velmi umírněných husitech, kteří byli ideovými odpůrci táboru, a tak jim kromě Rečka, kdo asi nevěděli, kdo je, ty ulice sebrali. Ideologicky si je prověřili a nebyli dost radikální. Ano, v roce 1951 proběhla veliká prověrka všech názvů pražských ulic a na Žižkově se to přejmenování týkalo jenom 8 veřejných prostranství. To byly husité, kteří neprošli prověrkou. To byly husité, kteří neprošli prověrkami. Aha. A ještě tedy v roce 1946, záhy tedy po osvobození, se nejenom na Žižkově, ale v rámci Prahy uplatnily ulice po spojeneckých vojevůdcích, takže Fošová, vulgo Šverinová za protektorátu, byla přejmenována na Stalinovu, že jo, ulice Poděbradova tady na Žižkově na Koněvovu, jo, ale samozřejmě byly ulice Rooseveltová, že jo, Eisenhowerova, krále Jiřího VI., Montgomeryho, a kromě Rooseveltovy v Praze samozřejmě všechny zmizely. A Karlova ulice, druhá hlavní ulice na Žižkově, byla přejmenována v roce 1946 na Kalininovu. Takže nebyl to až výmysl komunistického režimu tyhle ty spojnice přejmenovat, ale byla to ta snaha ukázat Československo jako most mezi východem a západem. Jo? Takže a jedni i druzí tady mají místo. Ano, jedni i druzí tady mají místo, ale je pravda, že ty názvy samozřejmě
české a sovětské sem historicky nepatřily. Já se říkám u těch husitů, jako, že musela, kdyby to šlo kontinuálně, tak by nutně musela nastat doba, kdy ta jména dojdou. Už jako ta doba může být jako vyčerpaná. Musíte hlouběji a hlouběji kutat. No a co je zajímavé, tak při tom komunistickém přejmenování, tady jsme, tady vedle kousek je ulice Chlumová, která se jmenovala z poloviny Chlumová a z poloviny Želivského za Hartiga. A v roce 1951, kdy ten Želivský byl chápán jako prototyp takového politruka husitského, tak se řeklo, že ta ulice je nedůstojná a byla přeneseno jméno Jana Želivského na tu dnešní frekventovanou třídu mezi ohradou a stanicí metra Želivského, že jo? A ta ulice, tam se jmenovala původně Mladoňovice a to byl Husův vlastně evangelista, který vypsal poslední měsíce jeho života, ale protože to byl umírněný husita, tak mu ji vzali taky neprošel. a dali Janu Želivskému. Pokud jde o protektora, tam to je velmi zajímavé, protože Němci se nestavěli, protože byli z valné části luteráni a kalvíni proti husitům, protože přece jenom to byly ideové zdroje německé reformace, takže na Žižkově v rámci odstraňování duplicit pražských veřejných prostranství, což se nepodařilo za celou první republiku, tak německá správa během jara 1940 tyhle ty duplicity v podstatě dokázala odstranit. Vzali to rychle a systematicky. Takže Husova ulice se dostala název Hutenová podle Ulricha Hutena, přívržence Luterova, radikálního přívržence Luterova, že jo, a duplicitní ulice jako Turnova, která byla v Břevnově, tak zase dostala jméno, tuším, Liberdova, to byl český, moravský exulant, slezský exulant v Berlíně, jo, takže byla to taková snaha vytvořit tady představu česko-německého soužití. Na reformačních tradicích. Na reformačních tradicích, přičemž německé názvy pro Žižkov byly naprosto vyloučené v tom 19. století a Žižkov ještě dříve než vnitřní Praha začal vyvěšovat tabulky s uličními názvy v národních barvách. Praha až poté, a to důsledně česky. Jo? To mě přišlo jako ta zajímavá inspirace, jo, že jakoby ze Žižkova to vzešlo, ano, i v rámci těch, ano, jako té červené, ano, a bílé, ano, a potom, ano, už to, ano, máme jako automatické. Ano, ale to máme automaticky. Jo? My se vydáme kousek dolů Husickou ulicí ještě k jednomu domu. Mezi Jeronýmem Pražským, Žižkou a Husovým domem s první sochou Jana Husa jdeme k Božím bojovníkům. Já myslím, že to je všechno v pořádku. A zároveň jsem chtěl připomenout, že dodnes ostatně máme na staroměstské radnici onu desku s Janem Želivským, ano, včetně jako dobového textu, který hovoří o tom revolučním hnutí a to tam vlastně zůstalo v interpretaci. Dobového asi textu myslíte z 50. let? Ano, dobového z 50. let, takže v téhle interpretaci nám Jan Želivský. Ne z 15. století. To je dům u Božích bojovníků, který dal také vystavět Hartig. On je teda přestavěný ve 20. letech 20. století. Je to patrné a z této strany, jak vidíte, je tady 6 byst a za rohem je dalších 6 byst. Jsou tam Hus, Jeroným, Prokop Holý, Žižka, Poděbrat, Milíč, Štítný, ale také Palacký, Havlíček a Rieger jako dovršitelé, údajní dovršitelé husitských demokratických snah. My si to dokážeme tak hezky propojit. Představa Riegera jako božího bojovníka je hodně zvláštní teda. No je, ale byl to nejlepší řečník v Říšské radě, takže jako... Takže plamené projevy. Jo, to, A měl také samozřejmě na Žižkově ulici, kterou komunisté odstranili a spojili s ulicí Bořivojovou. Ostatně Riegerovu sochu také komunisté vyndali z Panteonu Národního muzea, ano, protože také byl příliš jako konzervativní. To je prostě jako hezký uvědomit si, že dneska tady lidi kolem toho chodí a netuší vůbec nic pravděpodobně. Zatímco tehdy chodili místní a vstavěli se to, no, a byli pyšní na to, že bydlí u Boží bojovníků. Za rohem je hostinec u Vystřelný oka, kde jsou vlastně reliéfy od Martina Velíška, které polemizují zase s těmi božími bojovníky, protože je tam taková řada bojovníků, které vede svatý Václav a následuje třeba Ferda Mravenec a Václav Havel, že jo. A z druhé strany jsou dva medvídci,
pane, pojďte, budeme si hrát. A to je Žižka na válečném voze a křižák. Jo? Takže to je... Mně se to jako přístup k dějinám jako líbí. Trošku je to postmoderní přístup. Postmoderní přístup, jako trošku hravý, to, hravý. Trošku to zlehčit a trošku jako to, odstoupit od té závažnosti. Jo, vlastně. Jo. Nicméně, když se bavíme o tom přejmenovávání a stojíme v těch ulicích, nelze se nezeptat, když se Koněvova ulice politicky aktuálně teďkom přejmenovávala zpátky, cože si vzpomněli Žižkováci na Hartwiga, že si nevybrali někoho současného? Já si myslím, ten návrh vzešel teda z Žižkovské radnice na jaře 2022. On tady byl totiž taky návrh, aby se ta ulice jmenovala Marie Terezie. No tak to už by bylo příliš, protože samozřejmě Žižkov vznikl z protestu proti habsburské politice. Ta, jo, ale je to jenom ukázka, jak my se snažíme ty dějiny přemistrovat. Takže Hartwig jako zakladatel Žižkova ulici neměl a myslím, že zcela po zásluze ji obdržel a ale trvalo to rok, než zastupitelstvo hlavního města Prahy tu změnu schválilo s platností od 1. října 2023, ale ještě 30. září 2023, když jsem si procházel tady ulicí Koněvovou tehdejší, všude byly cedulky, tabule s nápisem Koněvova a do rána zmizely a byla to Hartwigova. O ty tabulky se strhla bitva a navíc mnohé z nich byly vydraženy, jo? Takže šlo to na bohulibé účely. No. Tak z téhle změny se stal artefakt vlastně. Jako. Jo. Když jsme u toho postmoderního pojetí dějin, u vystřeleného oka je podle Žižkova oka? Ano, samozřejmě, je to tak, pochopitelně, jak jinak. Není to nějaký místní čeledín, který se popral? Ne. Takže to byla velmi oblíbená hospoda prvního porevolučního žižkovského starosty Mikesky. Jo. Mm-hmm. Tak částečně je naše studentská hospoda v 90. letech. Jo. Jsme tak jako... Je to tak. No a my se vydáme nahoru Husickou ulicí a vlastně dojdeme na začátek té Hartwigovy. Tam je to rozhraní, protože tato původně Husova ulice byla v roce 1947 přejmenována na Husickou, aby se to nepletlo s Husovou ulicí na Starém městě Pražském. A my jdeme k Tachovskému náměstí, které se původně jmenovalo Žižkovo a bylo přejmenováno v roce 1958 na Tachovské, protože v roce 1957 se slavilo velké, politicky motivované, 30. výročí bitvy u Tachova. A to by znělo jako bojová agitka proti západoněmeckému imperialismu. A Žižka obdržel větší náměstí na Horním Žižkově, tak bylo přejmenováno náměstí Chelčického na Žižkovo. Bylo to vlastně i rozumné, protože Chelčický už na Žižkově ulici měl. Takže velké tachovské oslavy a přejmenování náměstí na Tachovské, za to může vstup západního Německa do NATO. Ano, v podstatě ano, je tomu tak. Ale je zajímavé, že za 10 let se situace tak pronikavě změnila, že když byly oslavy výročí v Tachově v roce 1967, tak tam přijeli na husickém voze studenti a asistenti z Pražské filozofické fakulty a udělali z toho show, performanci a účastnil se toho i budoucí profesor Vladimír Nálevka, který dokonce snad palcátem pohladil komunistického funkcionáře na tribuně. U toho bych chtěl být vlastně, u téhle performance. Takže, ale konec 60. snese vše. Jo, vlastně. Je... co zvydrželo, no. Jo. Ale pojem pohladil palcátem je přijde jako moc hezký. A to přijali jako v podstatě. Jo, to... Jako vtip studentů, který jako funguje. Jo. A vlastně na tom mějším Tachovském náměstí na nás už září... Ano, restaurace u Slovanské lípy, nejstarší fungující žižkovský hostinec, tuším, že z roku 1882, pojmenovaný nikoli podle radikálně demokratického spolku z roku 1848, ale podle Slovanské lípy spolku založeného v roce 1869, který měl na starosti právě přípravu oslav Husova výročí a také organizaci druhé vlny táboru. A je tam v tom taky to slovanský strom proti tomu německému samozřejmě dubu? Samozřejmě, pochopitelně, no tak to je ta symbolika, je tak
okatá, že to nejde pominout, i když na druhé straně Žižka se narodil podle pověsti pod dubem a měl tady také dům u Trocnovského dubu. Jo. Ale my jdeme ke Slovanské lípě. No ale vedle ní. Je vedle ní stůl? Jak to tady bylo s hospodama na Žižkově? Na Žižkově dá se říci, že byla hospoda na každém rohu. Doslova. Já vám mohu říci, že ještě ze svého dětství v Hájkově ulici, která spojuje Jeseniovu s dnešní Hartigovou a Kališnickou, byla hospoda u Divíšku, u Petránku, na rohu Koněvovi a Hájkovi byla hospoda u České chalupy, která odkazovala k České chalupě ze zemské jubilejní výstavy z roku 1891. Hospoda podle chalupy na výstavě, to je geniální. Ta hospoda stále ještě existuje, funguje opravdu od toho roku 1908, kdy ten dům byl postaven. Jo? Takže tak tam byla v Žerotínově ulici kousek za rohem hospoda u Dajčů, kterou provozoval pan Jareš, který ho, když mu hospodu znárodnili v roce 1960, tak šel dělat malíře pokojů, zatímco panu Petránkovi udělali z hospody, kam jsem chodil pro pivo, agitační středisko. Ono to má nějak vnitřně blízko k sobě, ale zážitek je to jiný. Do toho roku 1960 opravdu, když to byl jedinec, tak mohl provozovat jako soukromník tato drobná zařízení. Nešlo jenom o hospody, ale také o mlíkárny, ševce, holiče, takové ty drobné živnostníky. Ale rok 1960 vlastně ten charakter Žižkova naprosto změnil. Ta socialistická ústava, jo? Ale zůstávali, dokud dožívali ti lidé narození, dejme tomu kolem mezi lety 1880 až 1900, tak zůstávala ta atmosféra, že se lidé večer, dejme tomu za soumraku, scházeli u oken, na parapetech, povídali si, ženský si přinesli židle a byly takové debatní kruhy a sousedská posezení. A to vlastně vzalo velmi rychle za své potom roce 1960. Takže hospod byla spousta a samozřejmě tu devastaci žižkovských hospod dovršila asanace, která probíhala postupně od roku 1975, takže tam zmizely všechny hospody, co byly v Jeseniově ulici, v části Roháčovy ulice a samozřejmě tam v oblasti ulice, a to je velmi zajímavé, Sabinovy. Ta ulice se původně jmenovala Jakoubkova. Podle Jakoubka ze Stříbra, vlastně druhého zakladatele husitství a obnovitele přijímání z Kalicha. Jakoubek byl shledán tou komisí místopisnou v roce 1951 nevhodným, protože se stavěl proti táborům. Ale ona to samozřejmě nebyla pravda, protože většina táborských kněží byla jeho žáky na univerzitě a z Jakoubkova díla čerpali. Prostě Jakoubek se z nějakých důvodů nehodí. Ale nezvolili jiného husitu, ale Sabinu, který byl radikální demokrat, ale ve skutečnosti nejúspěšnější rakouský konfident v řadách českého národního hnutí. A ta Sabinová ulice zůstala a Jakoubek ulici na Žižkově dosud nemá. A když jsem se ptal starosty Vronského, jak se budou jmenovat ulice v prostoru odstraňovaného nákladového nádraží, tak to budou ulice po hrdinech druhého odboje a na Jakoubka zase nedošlo, protože už jsou ty ulice pojmenovány dopředu. Helejte, dvě, tři piva a uděláme tady spolek za obnovu Jakoubkovy ulice. Petice na Jakoubkovou ulici, ale chtěl bych dodat, že kombinace radikála a konfidenta taky není v našich dějinách úplně nová.
To je pravda. Bohužel to tak funguje. Vy to ale popisujete ten život vlastně tak jako pěkně a idylicky a já nevím, jak k nám do Slezska až doniklo, jako proniklo sousloví Žižkovu a Libni zdaleka se vyhni. Ne, tak to je staré, a proč? To je staré sousloví původní historické Prahy, protože to byla v předměstí vlastně proslulá svou kriminalitou, ale spíše takovou drobnější pouliční kriminalitou, krádežemi, podvůdky, jo, a ne nějakým takovým násilím, i když samozřejmě Žižkov má tu tradici, že tady bylo pražské popraviště a to už možná od 12. století na Šibeničním vrchu, který v podstatě zanikl pod náspem Turnovsko-Kralupsko-Pražské dráhy a nového řešení příjezdu na hlavní nádraží, na Vilzovo nádraží, takže tam bylo původní popraviště až do počátku 19. století, kdy to bylo už příliš blízko hrade, bylo to barbarské, takže Šibenice byla přenesena na nejvyšší bod židovských pecí, táhli ho z betu, který se táhne od ulice Jana Želivského až k Hrlozezům. Tam se popravovalo dokdy? Do roku 1866, kdy byla v červnu, tuším 21. června, provedena poslední veřejná poprava číšníka, který zabil svou milenku. Já vždycky říkám, tady... Aha, tak proto si Žižkovu a Libni zdaleka se vyhnul. Teď už rozumím. Já myslím, ano, že tou kriminalitou, ale já si vždycky říkám, tady je výhoda Šibeničního vrchu s tím náspem, ale občas jak to překryjí dějiny, jestli na těch Šibeničních vrších kolem těch malých měst jako lidé bydlí. Takové to developerské místo, že bydlí... Tak tady je tráť a částečně na tom místě bydlí, protože ta Šibenice se posouvala v 17. století, byla v místech dnešní Příbenické a Orebické ulice. No, takže bydlí. Cože bydlí vy v té knižce? Píšete, že na místě té druhé Šibenice a těch židovských pecích, že pak teda tam stál jako kříž, že jo? Kříž, pak ano. Pak zanikl, rozpadal se. Zanikl, rozpadal se. A pak to místo sloužilo k úplně jiným účelům. Účelům, ano, protože se tam scházeli milenci a bylo to takové místo divokých, vlastně ilegálních lásek, nesezdaných párů, že jo? To je takový hezký opis. Myslím, že má to samozřejmě, je to z literatury, je to známo i od S.K. Neumanna, že jo, Stráň chudých lásek a samozřejmě i od Karla Čapka, jo, z jeho fejetonu a z Olbrachtovy Anny proletářky, která se odehrává částečně v Jeseniově ulici, což je jedna z nejdelších žižkovských komunikací. Tím se dostáváte úplně účelně k tématu, které mě zajímá od samého začátku. Proč v té tradici je Žižkov rudý? To vlastně... A je rudý? On vlastně... Mýtu, jako no. Je to mýtus. Já si myslím, že za to do jisté míry může jednak Antonín Zápotocký, který žil na Žižkově na počátku 20. století a v bouřlivém roku 1905 vlastně si vyřešil i svůj vztah s kamarádem Frantou Sauerem, kterého nechal vlastně na smetišti dějin jako anarchistu nebo anarchokomunistu, zatímco ta organizovaná sociálně demokratická později levice je tím správným vyústěním pokrokového Žižkova. Ale jak jsem říkal, Žižkov byl dělnický, jenom z části dělníků tady žila necelá čtvrtina, většinou tady byli živnostníci, drobní podnikatelé, služebnictvo, poměrně velkou část tvořili zaměstnanci olšanských hřbitovů, jo, který spadají, vlastně Olšany spadají pod Žižkov a pod Prahu 3 dnes, takže ono to bylo takové pestré. Ale má to samozřejmě i ta dělnická tradice, nelze ji popírat, protože tady kousek od nás v Roháčově ulici je dům u Bílého Beránka, jeden z nejstarších žižkovských domů, kde byla jedna z nejstarších žižkovských hospod a tam prý Poláci poprvé zpívali Rudý prapor a naučili ho i tady žižkovské obyvatele a sociálně demokratická strana tady samozřejmě své organizace měla, ale pozor,
po celé období první republiky i v závěru Rakouska Žižkov byl doménou národních socialistů, nikoliv sociálních. Což by možná sedělo k těm živnostníkům. Jo, jo, samozřejmě, národně orientovaní živnostníci. Takže jako, myslím, že to je opravdu do jisté míry zásluha Zápotockého a pak taky to, že se komunisti přihlásili k té husitské tradici a ten památník ideově překódovali. Já se zastavím samozřejmě u Zápotockého, ale jenom jednou poznámkou. U něj mě fascinuje přes všechny jeho vlastnosti, že on vlastně těmi svými romány modeluje, jak se máme na ty dějiny dívat, a toho Frantu Sauera dá stranou a v podstatě vytváří svůj obraz. Ano, obraz svého otce, ano, svůj obraz. Vlastně velmi pečlivě vlastně modeluje. A zároveň ten Zápotocký s Olbrachtem vytvoří obraz toho Rudého Žižka tou literaturou. Ano, ano. Řeknu, tady se to všechno odehrálo. Když zazní Sauer, no tak jasně, všichni dneska vědí díky obnově sloupu na Staroměstském náměstí, že Franta Sauer se žižkovskými hasiči. Ano, ale bylo to samozřejmě tak, že 3. listopadu 1918 ho z Lidového domu Stivín požádal, aby s partou až půjdou z Bílé hory ten Mariánský sloup strhli, protože samozřejmě vedení sociální demokracie si tím nechtělo špinit ruce a dělat si špatnou pověst, takže on to vlastně provedl na objednávku. Najali si raubíře teda. Jako najali, si raubíře, najali si no, performera, že jo. Performera, jo, jistě, dneska by to byl výborný který performer. Který se potom propůjčil k oslavám 500. výročí Žižkovské bitvy v roce 1920. A to mně se líbí víc jako performance, než ten sloup ještě tato 1920, taková ta bitva, co je kdy vlastně Žižka měl přemoci Zikmundovi křižáky a dopadlo to tak, že aktéři, který najala žižkovská radnice, se opili a nakonec to byl Zikmund, který zvítězil nad Žižkou, takže z toho byl skandál, který ale vstoupil do dějin. Jako poprali se samozřejmě, poprali se, protože byli namazaní, že jo? Jako byli namazaní, jako na křižáci tentokrát vyhráli, byli namazaný míně. Přepište dějiny. Franta Sauer jako performer českých dějin. A Sauer taky na Žižkově dostal ulici, část ulice Chelčického, která je dlouhá, byla přejmenována v 70. letech na Sauerovu. No pak tady ještě jedno jméno, už vlastně padlo v tom minulém týdnu, je tady poměrně nová socha Jaroslava Haška, který na Žižkově začíná psát Čvejka, zrovna u Sauera doma. No, u Sauera v Jeronýmově ulici, ano, a v hospodě, jiné z četních hospod na Husově ulici tehdejší, tomu hostinskému zůstali dodnes dlužní, on jim dával na futro vlastně piva a utopence, on nic jenom neměl, on nakupoval utopence pro ně, aby ho přijde, až tam Hašek začne diktovat, že jo, nebo psát a vymýšlet. A Hašek žije prostě na utopencích a pivu. Na utopencích a pivu, no a měl vzniknout Haškův pomník v 80. letech na asanovaném Žižkově pod Olšanským náměstí v sousedcí proslulé anarchistické Neumannovy olšanské vily. Byl tam položen základní kámen a sochař myslím, Malijovský, že to obdržel, nebo Hána, aby vytvořil Haškův pomník. Ten měl být odhalen v roce 1988 až 89, ale k tomu nedošlo. Ten sokl byl prázdný a občas tam někdo z recese postavil půl litr plný piva, což bylo krásný Haškův pomník, že jo. A potom se teda toho nápadu chopil Karel Nepráš, který v místě prostřed Prokopova náměstí, kam Hartig počítal původně v roce 1874 s Žižkovou sochou, instaloval spolu se svou dcerou Karolínou, která to dodělala, pomník Jaroslava Haška, který sedí na koni, který má armaturové nohy. Je to bysta, klasická bysta spisovatele, který kráčí směrem k Žižkovu, k Vítkovu, k Žižkovu pomníku a lidé se mohou rozhodnout, zda jsme více národem Jana Žižky a husitů nebo Jaroslava Haška a Josefa Švejka. To přijde jako moc hezký, jenom poznámka, pokud měl být pomník v 80. letech, on se Hašek dostává v těch 80. hrozně nahoru, respektive je vnímán, že já jsem nedávno procházel starý dikobrazy z 80. let a tam jsou přetiskovány prostě Haškovy povídky, Hašek jako fenomen a najednou v tom veřejném prostoru. Era, kdy je na vrcholu Radko Pytlík se svými texty o Haškově. A prostě najednou je Hašek všude prezentní i v tom humoristickém. To bylo samozřejmě dané tím Haškovým výročím.
když měl výročí na počátku 80. let, to bylo 60 let, tak se to chopil Radko Pitlík z Ústavu pro českou literaturu, který byl velký haškolog, ale obdivovatel Haška, ale on byl taky kamarád a obdivovatel Hrabala, jo, takže jako tohleto pábení prostě měl... Líbila se mu literatura tohoto zaměření, taková ta s tím hospodským asociativním vyprávěním, že jo, takže on ho udělal a do značné míry znovu spopularizoval, ale měl v tom podporu Ladislava Štola, který v tom necítil anarchii a rebelství, nýbrž viděl Haška jako bojovníka Rudé armády. Že jo? Tak psal si tu kapitolku z toho bolševické revoluce. Zúžení z toho a přesto to vlastně prošlo a dostalo to takovou ideovou záštitu. To oni uměli skvěle, já jsem nedávno viděl novinový text z 50. let, kdy se adoroval Havlíček Borovský jako přítel Rusů, protože byl v Rusku. To, co o tom psal, už nechali strany. Úplně vymlčeli to, to bylo běžné, že jo? To čistě, prostě, ale zase Hartig byl velký rusofil a ten se nehodil, protože to byl kapitalistický podnikatel, že jo? No, jak to jeho rusofilství vlastně vypadalo? Protože tam třeba byl ohňostroj, to popisujete. Ano. Ten oheň měl dělat ruský nápis. Ura. A když se přiváželi korunovační klenoty z Vídně do Prahy v roce 1867, že jo? Po prusko-rakouské válce, tak byl obrovský vlastně tábor lidu na Letné a samozřejmě ve Stromovce a všude jinde na pražských návrších a on právě využil Žižkovského návrší k tomu, aby tam udělal ohňostroj s nápisem URA a tím se hlásil, byla to samozřejmě vlastně těsně po pouti českých politiků do Moskvy a Pitěru, že jo, takže to bylo v té návaznosti a on to podporoval, on byl velký slavianofil, jo, a rusofil. Já bych nerad inspiroval některé dnešní politiky, když se vystavují korunovační klenoty, aby někam dávali ohňostroj s Ural. Já bych rád viděl dnešního politika, který umí udělat ohňostroj s nápisem. Jo, asi by nešlo. Ještě jsou dvě jména spisovatelská, která s tím Žižkovem jsou spojena, která mě vlastně zajímají, jaká ta návaznost byla. A jedno je takové, možná pro někoho trochu překvapivé, to je Jaroslav Seifert. Ano. Jaroslav Seifert taky Žižkovák. Jaroslav Seifert je Žižkovák a tuším, že dokonce rozený Žižkovák, že jo? Žižkov má Nobelistu. Žižkov, on se narodil vlastně v Bořivojově ulici a ta rodina se často stěhovala. Takže potom taky bydleli tady v Jeronýmově ulici u tratě, jo? Takže on má taky v té sbírce Maminka právě ty motivy těch projíždějících vlaků pod těmi žižkovskými pavlačemi s pelargoniemi a taky bydleli na Karlově, Kalininově, dnešní Seifertově třídě a tam má tu báseň v jedné ze svých prvních sbírek Město v slzách nebo Samá láska, nevím teď, které je to sbírce, o lahůdkářství, které bylo na Karlově třídě a on tam píše, my také chceme jísti kaviár, šunku a teď to opravdu vyjmenovává podle toho, jak tam chodil kolem toho krámu a co tam viděl a je vidět, že ten Žižkov byl sice předměstním a od roku 1922 součástí Velké Prahy, ale že se tam uživilo i takovéhle lahůdkářství, takže část obyvatel si zase nežila tak špatně, ale samozřejmě on to pojal tak agitačně a pak sám se kál a ve svých pamětech tedy řekl, že se potom za tuhle tu básničku strašně styděl a dokonce jich nedovolil otisknout ve svých sebraných spisech. To se básníkům občas děje, že pak se nechtějí vracet jako k některým věcem. Ale jinak ta nostalgie po Žižkovu tam je, když on bydlel v Řevnově, v Tomanově ulici, vlastně byl sousedem Ludvíka Svobody. A když měla začít asanace této části Žižka v roce 1980, tak vzali starého básníka autem, aby se podíval do základní školy, do které chodil a on tam vstoupil a říkal, lavice byly jiné, ale ten pach školní budovy byl stejný jako v roce 1910.
Mně se na tom líbilo, jak jsme dělali výstavu o 50. letech a měli jsme záznam Jaroslava Seiferta, jak mluví na sjezdu spisovatelů v těch 50. letech, ten zásadní, tak si člověk uvědomí, že tenhle ten citlivý básník, kterého člověk, když čte, tak je tam ten jemnocit, řve jako lev na tom, na tom zasedání. A tam ten Žižkov cítím, že ano, je to prostě jako Žižkov. Jemnocit a nostalgie po uplynulém času a najednou, že jo. A teď tam začne jako řvát opravdě o lžích a je to drsné. No a druhé jméno, které mě napadá, pokud někdo dneska z běžných občanů zná to hartigovské podnebí, řekněme, toho Žižkova, toho 19. století, tu hektickou výstavbu, to bourání těch usedlostí a hradeb. Směrujete k černobílému seriálu. Tak, ano, samozřejmě, a Gromanu. Slavném, tedy. Já jsem ho prožíval ve věku 18 let. Jo, tak. Já jsem taky poprvé Žižkov poznal prostě z románu a ze seriálu inspirovaný těmi romány Vladimíra Nefa, tedy svět bornů a nedobylů. Jak to je u Vladimíra Nefa se Žižkovem? No, Vladimír Nef samozřejmě je Žižkovák, protože jim rodině patřil velký dům nad křižovatkou u Bulhara na právě jeden z prvních domů na Karlově, dnes Seifertově třídě, když se jde od Bulhara, tak je to po levé ruce. On právě v období vlastně takového uvolnění v 56. roce, jak spíše naostřil si tušku a začal psát žižkovskou pentalogii, dovedenou tedy od počátku hartigovského Žižkova až vlastně do roku 1945. Jo. Takže ta kronika, je to nejenom kronika Žižkova, je to i kronika Prahy a vlastně české měšťanské a nejen měšťanské společnosti druhé poloviny 19. a první poloviny 20. A ten otisk do toho seriálu, já to mám stejně, jako jestli mám někde v hlavě obrazy téhle doby, tak je to prostě stavitel versus nedobyl, tak jsou to prostě ty rodové vztahy. Je to prostě. Já bych ještě dodal jednu knížku a to je Jaroslav Žák, Vlastimil Rada tajnosti žižkovského podsvětí, což vyšlo ve 30. letech 20. století, jako později to tvoří takzvanou bohatýrskou trilogii. Spoura na lodi primátor Dietrich, dobrodružství šesti trampů a tajnosti žižkovského podsvětí, kde je to vlastně parodie na americké příběhy o amerických gangstrech a Al Caponem, že protože hlavní hrdina záporný se jmenuje Loisa Capone, že jo? Al Capone. Je to takové české. El Capone. Který se skrývá pod maskou dobrotivého stařečka Tylínka a jehož tedy pozitivní kladný hrdina dopadne, když vyběhne od 13. kilometru na Běchovické silnici, kde se běhá ten závod Běchovice Žižkov a dopadne ho na novostavbě penzijního ústavu, takže můžeme datovat 1931, na tom skeletu ještě a strhne mu ty falešné fousy a tím je žižkovský Al Capone odhalen a dopaden. Mimo jiné tam samozřejmě hraje roli také falešný Číňan a Japonec Harry Mikota, protože samozřejmě jako zloduch musí být i z dálného východu, že jo, který rád vysedává v hospodě, v zahradní restauraci na Vackově, dávno zrušené, to byl slavný hotel s hospodou a kužilníkem. Já si ho pamatuju z konce 50. let, jak se tam v sobotu a v neděli chodilo na pivo pod kaštany, potom z toho udělali domov mládeže, potom to byl domov problémové, tedy romské mládeže, pak to definitivně strhli. Zase už končíme v depresi, se mi tak zdá, jako ten náš podcast, ať se bavíme o čemkoliv. Ale ten Žižkov je prostě každopádně. Ne, jak to tak popisujete, tak bavitý. Já bych, skoro bych jako to vyhýbání se Žižkovu odvolal, jako to bych tady chtěl být. Ne, Žižkov poznejte. Poznejte, prostě, žijte Žižkov. Ale já jsem kdysi, a tím bychom možná mohli i končit, kdysi chodil, tak jako jsme dneska chodili my tady po Žižkově, tak jsem kdysi takhle po Žižkově chodil s A.J. Leemem, který tady trávil poslední roky svého života, se vrátil z Paříže. A dělali jsme nějaký rozhovor a tak jsme tady trajdali po těch ulicích a on tehdy říkal, víte, Žižkov to jednou bude pražský Montmartre. Já si myslím, že byl trošku jako
Idealista. Já si myslím, že je to taky idealista, ale Asanaci Žižkova se... Asanaci Žižkova se nepodařilo naštěstí dokončit, ale bohužel ty developerské tendence jsou takové, že horko těžko se podařilo udržet nezastavěnou parukářku a kapslovnu. To byl ten prostor, kde je firma Celiera Belot, která teda na Žižkově sídlila už od 20. let 19. století a po stoletech přenesla těžiště své činnosti do Vlašimi. Zkoušela ty kapsle, že jo, ty perkuzní náboje a měla tam na to obrovské prostory, které se později změnily v park a v zahradu a v té zahradě kapslovně se konaly v 50. letech veselice a to i politicky motivované. Bylo tam přírodní pódium a já jsem tam vystoupil ve sborové recitaci veden učitelkou Ctislavou Kratochvílovou, která původně prodávala klobouky na ulici Jana Želivského, ale v roce 1948 se z neznámých důvodů dala ke komunistům a začala učit. A ona to byla zneuznaná básnířka a napsala nám podle řemesel veršíky a já jsem vystupoval jako komíník a na mikrofon jsem recitoval: Kominík je černý trochu, proto se ho nebojí brachu. Já jen lezu do komína, není-li tam uzenina. Uzenina tu já rád, kdo dá, je můj kamarád. A aby toho nebylo málo, byl tam taky řezník Švec a vyhráli jsme tím soutěž tvořivosti mládeže pro nejmenší. Ještě mám stejně jako otázku, kterou vrátím k minulému týdnu, vrátím to k Žižkovi, vrátím to jako... Vrátíme to k vám. Mě vlastně zajímá, protože vidím třeba na sociálních sítích a jinde množství výjezdů, přednášek a diskuzí, vlastně, které na tohle téma jsou po republice. Mě vlastně na tom jako zajímá, ne jako jestli se daří měnit obraz nebo nedaří, co ty lidi zajímá, na co se ptají, co je vlastně, když třeba proběhne ta prezentace a pak je diskuze. Dá se z toho jako nějak vydestilovat směr těch otázek, nebo... Ty otázky jsou vlastně v zásadě pořád stejné, Oni se opakují. A já říkám, ale nebudu vám odpovídat, na jaké oko byl Žižka nejdříve slepý, že jo, ale... Ale víte to. Ale, mnohdy se vztahují také k lokálním dějinám, jo, takže to je... Já jezdím hodně po regionech, protože tamto publikum je vděčnější. Ono je vděčnější třeba než na univerzitách. Když přednáším na univerzitě v Liberci, v Budějovicích, Ústí, Brně, tak je to akademické publikum, ale je to takové trošku mrtvé. Že jo? Jsou tam nahnaní studenti. Není to ten vztah k tomu tématu. Není tam ten vztah. Když to v těch lokalitách, jako jsou Hořice, které vlastně mají tu bitvu, že jo? Nebo jako je Hradec Králové, kde ten Žižka byl, nejúžasnější zážitek byl v Četicích, což je vesnice u Sudoměře, kde spolek Sudoměřské proudy uspořádal přednášku o Žižkovi. Přišlo na ní 150 lidí, 150, plný kulturní dům a hospoda. A když jsem se zeptal, kdo je z Čejetic a z okolních vsí, tak to bylo minimum. Byli to většinou lidé ze Strakonic a z Písku, 10 kilometrů vzdálených lokalit, protože přece jenom ta odráží to i to složení. Nebo ve Skutči, tam se zase lidé ptají na ty pověsti spojené s Žižkou a s Žižkovým dubem a jestli Žižka dobýval Rickenburg, jo, takže jsou to opravdu takové vlastně lokálně, jako lokální regionální zájmy. Jestli je to pravda, co se říká, jo, ano, že Žižka ano, někde ano, pobýval. Jo. Je pravda, že Žižka zabil vlastní rukou 500 řeholníků, já říkám, že víme o jediném knězi, kterého Žižka zabil vlastní rukou a to byl kněz husitské pražské strany, že po bitvě u Strauchova dvora a že 500 řeholníků ani zmordovat nemohl, protože většina z nich ještě před revolucí utekla. To jsou ty mýty a legendy. My máme oblíbenou v mediálních studiích legendu, když se psalo v novinách, že z Bratislavy, teda z Prešpurku, si mochametáni nechali vytáhnout asi 1500 panen.
Což jsme říkali, vzhledem tomu, že Pressburg tehdy neměl ani 1000 lidí, tak kdyby tam vzali 1500 panen. No jo, no ne, to je... Ale to jsou ty mýty a legendy. Ale samozřejmě ptají se i na počty vojsk, že jo, protože to je samozřejmě zveličené už od husitských dob, protože každá strana měla tu tendenci zveličovat počty nepřátel, sama se stavět do té slabší pozice, co ať už prohrála, zvládli, nebo byla vítězná, že jo, to samozřejmě. A ty nesmysly, že jo, já mi vysvětluji, že 120 tisíc křižáků předpravu nemohlo být, že to je násobek 12 čísla úplnosti, takže to je takové konstatování, že jich tady bylo hodně a že ta 12 má symbolický význam a všechny násobky 12 a 7, že mají symbolický význam, jo? Čili nebo 60, že je kopa, že když tam zabili 60 lidí, takže to je pouhý odhad, že jich tam bylo několik desítek, ale že počítali na kopy, že jo, takže to je taková, jo? Že oni neměli tu přesnost, ten exaktní přístup, jaký má moderní doba. Takže oni vlastně jenom odhadovali a ta čísla pro ně měla symbolický význam. V rámci 12. úplnosti, to je to moc hezký, jako kolik hodně. Ano, prostě hodně. Hodně, prostě a hodně. Z jejich prostě pohledu nebo všichni. Že? Nebo všichni. No, jako. No. Já jsem v tomto týdnu vlastně, no, v předchozím týdnu, byl třeba v Hražďovicích, které si odvíjejí svůj název od Gorazdějovice, že jim Goraz po Metodějovi vlastně založil kostel, vysvětil a jste v 10. století. Že? Je to prostě přenásení. Děkuji vás. Tak. Ale přicházejí lidé, kteří mají většinou husitství pozitivní nebo neutrální vztah a chtějí se dozvědět, jaký je současný pohled, jaké jsou současné poznatky. A těch takových vysloveně nenávistných odpůrců husitství chodí velmi málo. To se mi stalo jenom v Rudolfově u Českých Budějovic, kde jsem dostal otázku od zakladatele místního hornického muzea, zda by nebylo třeba zbourat Žižkovy pomníky. Jo? Tak to mě vyrazilo dech, říkal jsem, že tím se ocitá na úrovni husitských a komunistických obrazoborců. Že možná husité nejsou na Žižkově, ale někde u Českých Budějovic. Jo. Ale je pravda, že ten pozitivnější vztah k husitům je v těch východních Čechách, že mám více pozvánek, který z toho Královéhradecka, Chrudimska, jako tradičních až do roku 1627 husitských krajů, kdy tam taky bylo založeno jako misijní biskupství, Královéhradecké biskupství, že jo? Má to ten důvod, 17. že museli potlačit ten problém. Samozřejmě, jo, a že tam ta tradice vlastně ožila už od počátku 19. století. A když jsem si dělal přehled spisovatelů, kteří v letech 1800 až 1914 psali o husitech, tak a díval jsem se, kde absolvovali, tak většina z nich byla z východních Čech, ze středních Čech nebo z Prahy. Zatímco ze západních Čech, ale i z jižních Čech málo, a samozřejmě ze severních Čech, z německého prostředí vlastně skoro nikdo. Takže vlastně tam jde říct, že když to nasáváte od té školy přes to místní gymnázium, místní tradice, máte to rád, ano, tak se k tomu vlastně potom jako dostáváte. Ano. A pořád to má tu tradici, což je velmi zajímavé, že tohle to přetrvává, že to je takové to dlouhé trvání. Je to dlouhé trvání. Ano. To je zajímavé. A já se divím, proč v rámci své rodinné tradice dělám katolíky a vztah státu a církve. Takže každý má v sobě vlastně něco. Je to jasně, jak jsem se díval na vaší bibliografii a publikační činnost, ne teď, ale už kdysi, když jste se stal děkanem, tak jsem si říkal, no jo, tak hoch je katolík, jako má katolické tradice, je kritický ke kolektivizaci, která rozrušila tradiční venkovské vztahy a je tam teda z té dolní části Vysočiny a z Českomoravského pomezí, je to ložený. Je to ložený, jasně. Jo. I ty výstavy, že jo, co jste dělal. Je to přesně tak, člověk stejně jako je blízko něčemu, co by samozřejmě. To by mě zajímalo, jak vysvětlíte ty moje haličský komunisty. No, tak vy jste zase z regionu, kde když přijdete půl rodina z Maďarska, část je Slovenska a jste z křižovatky prostě někde ve Slezsku, tak můžete dělat vlastně cokoliv. Prostě jste střední Evropu, tak tady sedí, no. No a máte člověka, který si prošel celou střední Evropu, proto děláte krígla.
Děkujeme moc, že jste poslouchali a děkujeme Petru Čornajovi, že byl s námi tady 2 týdny tady na Žižkově. Já děkuju vám, že jsem mohl velmi obšírně vyložit nejenom to, co jsem vybádal, ale taky si popovídat o svých osobních zkušenostech. Děkujeme a rozhodně zveme na Žižkov, už na něm budete třeba nahlížet jinýma očima, když půjdete Husickou ulicí anebo na Vítkov. Tak fajn, děkuju, pánové.